Ahoj, já bych vám dneska ráda pověděla o tom, co jsem objevila na unavený vlasy po létě. A jelikož to dost pomohlo mně, tak bych o tom chtěla povědět i vám. Tou věcí, kterou jsem objevila, je řada Profiber od L'Oréal Professionnel. Tuhle řadu už jsem zkoušela poměrně dost dlouho. Tím produktům, které používáte doma, předchází vlastně služba v salonu, diagnostika vlasů, kde vám kadeřník nebo kadeřnice zjistí vlastně sílu vlasu nebo poškozenost a podle toho vám potom řekne, jakou tu řadu Profiber budete používat. Já jsem tedy vyzkoušela novou řadu Recreate. Obsahuje 4 produkty. Jeden je šampon, poté kondicionér a další část je péče. A při každém 4. umytí se používá aktivátor Recharge. Výsledkem Profiber je dlouhodobá regenerace vlasů, a to až po dobu 6 týdnů.